Tak ahoj dámy a pánové, vítám vás na mém YouTube channelu Unknown Gamer 27. Tenhle channel se bude věnovat jenom gamingu, jsem nováček v tomhle, tak prosím neřešte tuhle kvalitu, brzo koupím lepší webovou kameru, doufám, že momentálně audio nahrávku slyšíte výborně a něco uděláme potom i s tím videem, samozřejmě po čase. A já bych chtěl takhle začít, vždycky budu hrát něco, co mě baví a co mě fascinuje v gamingu nejvíc. A většinou to budou hry, co už sice znám, ale budou to mise, které jsou nějaký vzácný pro mě nějakým způsobem. Tak doufám, že vás to bude bavit, to bylo vše. Nevadí. Vím, že tahle hra, jakože Call of Duty série dostala nějaké ocenění, ale já zase v těch oceněních moc se nevyznám, tak jestli je tu někdo, kdo mě to vysvětlí, tak nechte klidně v komentáři hezkou odpověď na to, no. Sorry, nejsem Čech, takže možná moje čeština bude trošku horší. Jsem z Rumunska. Z českého banátu. Jo, jdu. Let's go. Jsem trošku nervózní, že jsem asi poprvé před kamerou, když hraju hry. Dobře. Co nějaký flash? Tam nevíme, co je. Dobrý jsem, já vystřelím celý násobník, abych strefil 2, no tak to jsem výborný. Cípni. Tak, perfektní. Flashback, aj. No. Tyjo, skoro bych zemřel na regular, což je hodně snadné. Jo, kontroly se mi mega líbí. Největší rozdíl, co je mezi těma starýma Call of Duty a těma novýma, že flashy hážeš na 4, což zase jako třeba na Call of Duty Modern Warfare 2, myslím, že tam to začíná, tak máš flashy máš na Qčku, situacích. Ježišmarja. Zvihni tu hlavu. Nezvihne hlavu. Třeba už je mrtvý? Třeba. Mrtvý. Jeden člověk dole. Strkuj tu hlavu. Přebijeme.
Ježiš, jsem zabil svýho. Dobře. Tyjo, kam uteču? Jo, jak jsem vysvětlil, že na Modern Warfare 2 máš na Ečku ten nůž, no tak tady je na Včku. Což je hrozně blbý, když si hraješ tuhle. Ty krásu, to bylo blízko. Ty kráso. Odkud to střílí? Jo, oni střílí ze zdola, já pořád mám pocit, že jsou nahoře. Ježiši. Ty, já zůstanu bez nábojů. Ne, ještě mám dost. Ty kros. To bylo těsný. Viděl někdo, jak prošla ta kulka kolem mě? Zvíně to tam. Tak. Doufám, že se nesejmu. Ale fix. Asi je po nich. Není. Jo, tohle byl poslední. A tady bude trošku sestřelovačka. To mě baví.
Ha. Ještě mám pár nábojů. Opa. Jistota ve vše. Ještě nějaký přijde. No, jo. Pojď. Nech to mě. Dobře, oni jsou vezmou vrtulníky. Ale ta zbraň je nádherná, teda, to musím přiznat. Letadla! Juhu! No, dobrý. Tohle necháme na příště. Tak jo, doufám, že vás to dneska se mnou bavilo. Já jsem byl UG27, jakože Unknown Gamer 27 a prosím, odebírejte tento kanál a aktivujte si zvoneček, abyste byl upozorněný každý z vás ohledně všeho nového, co bude na tomhle kanálu. A slibuji, že příště budu lepší a lepší. Peace.